Ty vole. Tady možný. Natočí na to z pohledu kořisti. Kde je to zvíře? Jo, tam je noha ještě. Tam něco řeže? No je taková, že startuje, víš? Jako vyběhne po tebe, víš, a pak to dostaví. Ještě pikl v žebrech. Tady už je ale naprudělal. Tady mi udělal, co tady se mu udělal. Co mám na kterou vole ani sem? Jak to myslel? Že to vydrží nějakou dlouhou dobu, je. Nasrávej. Já si myslím, že to je že prostě se to někomu narodí.